Westernové městečko pod sídlištěm Dukla v Ústí nad Orlicí znovu přivítalo akrobaty na dvou kolech. Bajkeři z různých evropských končin předvedli triky, díky nimž se možná divákům tajil dech. FFT Slopestyle 2018 byl jubilejním 10. ročníkem této sportovně adrenalinové události. Cestu do Orlicko-Ústeckého bikeparku si našli zástupy návštěvníků. V kulisách divokého západu jim byli představeni hlavní protagonisté závodu v akrobatických skocích na kolech. Přijelo nám do kvalifikace 9 kluků, plus tady máme 5 pozvaných, takže celkem 14. A máme tady dneska poprvé kluky z Ukrajiny dva, zároveň přijeli dva kluci z Anglie. Zmiňovaní závodníci doplnění o kolegy z Polska, Rakouska a České republiky mohli před finálovými jízdami zrelaxovat při sledování tanečního vystoupení. Následně se publiku předvedli sami se svými triky. Hodnotíme kvalitu provedení triků, takže není to na rychlost, ale na provedení a co nejlepší triky musí předvíst kluci. Ve dvoukolovém finále si nakonec nejlépe vedl Teodor Kováč z České republiky. Za svůj výkon si u rozhodčích vysloužil 77,5 bodu. Trať je tady postavená z kopce, což v dnešní době tolik už nebejvá a je to prostě takový trošku náročnější a trošku nebezpečnější, takže úplně jsem nevolil nový triky, který jsem nikde jinde nedal. Za vítězem se umístili druhý Marcin Rod z Polska a Gregor Kleindienst z Rakouska. Soutěž o jednotlivý nejlepší trik ovládl Ukrajinec Jura Starosta.